Tak zase zdravíme všechny tady od krásného lesního potůčku. A zdravíme vás tady s paní. Dobrý den. Dobrý den. S paní od tady krásného 13-měsíčního pudlíka. A já zase vlastně využiju tuhle možnost pro to, abych si s vámi trošičku popovídal o takových věcech, které se kolem těch pudlíků motají a kde lidi třeba opravdu nemají jasno a vidí v nich něco jiného, než co v nich opravdu je. Ale v každém případě začnu tím, protože je to zase takový hodně charakteristický případ, začneme tím, že nám tady paní poví, proč vlastně začala hledat nějakou pomoc a proč vlastně se nakonec rozhodla, že přijede tady s pejskem za mnou. Tak, můžu vás poprosit? Tak ještě jednou dobrý den. Já jsem za panem Dostálem přijela kvůli tomu, že jsem si nevěděla rady, jak komunikovat se svým pejskem. Už vlastně odštěněte a dlouho jsem hledala někoho, kdo by mě s tím pomohl. A pana Dostála jsem přišla přes video, kde jsem viděla, že paní je spokojená, protože náš hlavní problém s pudlíkem je takový, že nechce být doma sám, že vyje, štěká, nelíbí se mu to a mě to samozřejmě trápí. A zkoušela jsem různé situace, jak s tím naložit a prostě to nešlo. Proto jsem potřebovala pomoc. Takže tohle vlastně, co jste teďka slyšeli, tak to je to, co se tak zhusta označuje jako separační úzkost. A já už jsem vlastně kolikrát na svých stránkách vysvětloval, že separační úzkost jako taková je nesmysl, protože to není problém, je to jenom důsledek jiného problému, ale jak vidíte, tak opravdu, a stačí se podívat kdekoliv na internetu, opravdu hodně lidí s tím má problém. Hodně lidí to nezvládá, hodně lidí je nešťastných, hodně lidí má nešťastný pejsky a opravdu je v pohodě, se to dá dát dohromady, ale jak říkám vždycky, nejde to na dálku a je zapotřebí odstranit tu příčinu toho problému. Ano, znova opakuju to, že pejsek je doma v nepohodě, když jste pryč, nezvládá to. Je skutečně jenom důsledek problému, není to ten problém samotný a je zapotřebí odstranit tu příčinu toho problému. Což vlastně je to, čemu se tady s paní dneska už ten třetí den věnujeme. A myslím si, že už asi vidíte nějaké ty teďka rozdíly nebo dejme tomu ty pokroky, které už teďka za tu krátkou dobu máte. Vy jste mi něco říkala, zkusme to teďka říct všem, tak jak to vnímáte, jak to cítíte, jak teďka už máte zkušenosti, že něco už jde jinak. No, už jde jinak ta chůze na vodítku, už jde jinak jít třeba s ním ráno na hotelu na snídani. Sedí tam, je klidný. Je to obrovský rozdíl, já jsem klidná, protože vím, že můj pejsek je klidný a to je hodně důležitý. Ano, ano. A když jsme přijeli ty první dny, tak tam byl velký rozdíl v tom, že tam štěkal, kdokoliv prošel za dveřmi. V tom vidím taky obrovský pokrok, že ho dokážu oslovit, toho svého pejska. A pejsek se sklidní. Prostě ten rozdíl je tak obrovitánský, že všem, co mají problémy se svým pejskem, neumí s ním komunikovat, tak určitě doporučuji pana Dostála, který přirozenou cestou umí pracovat na psí komunikaci a umí to naučit. Já teda bedlivě poslouchám, co mě říká pan Dostál. Pro mě je to hodně zajímavý. A
potřebuju tu jistotu, že ten pejsek ze mě má. A ze mě ji bude mít, když já porozumím jeho práci s námi, kterou nám tady momentálně poskytuje. Těch rozdílů je tolik, jo? Už jenom, že člověk jde po té silnici a není nervózní, kde, co a jak. Jo? Už ten pejsek jde při mě. Já už vím, co mám udělat, kam se mám podívat. A to jsou právě ty krůčky, které pomáhají k té celistvosti. Co bych ještě měla říct? Je to, řekla jste to hezky, řekla jste to hodně, řekla jste to důležité věci, protože to je totiž přesně to, co je ten problém, protože ve chvíli, kdy máte doma pejska, který je ve stresu, tak ve chvíli, kdy samozřejmě odejdete, tak ten stres ještě vzroste. Jo? Těch příčin je tam několik, my jsme si o tom také povídali, ale jo, právě to, že z pejska ten stres odstraníte, že vlastně najednou z něj dostanete pejska, který si víc věří, sklidní se. Jo, říkám teďka vlastně, je na vás úplný úžasný pohled, když jdete vedle sebe, skutečně jdete spolu, jo. Pejsek není v nějakém režimu, hele, tyjo, já jsem tady držený, já musím a jo, já bych se nejraště někam urval. Vůbec ne. Já vám za chvíli ještě zkusím trošku natočit, abyste opravdu tam viděli, jak to ve skutečnosti vypadá. Příčina toho, čemu se říká separační úzkost, je opravdu jenom to, že ten pejsek celkově je ve stresu, celkově vlastně není v pohodě ani jeho majitel, potom se to sečte a je zapotřebí opravdu dávat dohromady ty správné věci. Znova, už jsem to říkal mnohokrát, separační úzkost není psychická porucha, není to onemocnění, neléčí se, nedávaj se na to sedativa, nevymýšlej se šílené kousky, ale vždycky zapotřebí dát dohromady ten vztah mezi pejskem a jeho člověkem. A já jsem tady v osobě paní narazil na velmi vnímavou bytost lidskou a je to strašně dobře, protože, jak říkám, jako ve chvíli, kdy ten člověk si uvědomí, že ten základ problému je vlastně v něm nepochopení určitých psích specifik a potřeb, tak ve chvíli, kdy se to uvědomí, tak to je ten první krůček k tomu, aby se to odstranilo. Mm-hmm. Ano. Ještě jedna věc, proč vlastně chci využít příležitosti tady s tímhle, s tím úžasným malým šmudlíkem. Ahoj. Tak je to, že řada lidí prostě spadne do takové té nástrahy, že pudl je veselý psí klaun a že prostě je to takový ten cirkusáček a tak dále. Podle toho se k němu chovají a výsledek je vždycky pejsek vystresovaný. Vždycky. A i jsem to tady říkal paní hnedka ten první den, pudl je úplně stejně pes jako každý jiný v tom, že ty základní vzorce, ano, ty základní psí vzorce, u něj fungují stejně jako u čivavy, u německé dogy, u německého ovčáka, rottweilera, čehokoliv. Ano, samozřejmě plemena se liší potom svými povahami.
dominanci a tak dále, ale ty základní psí vzorce chování, ty vrozené psí vzorce chování jsou stejné. Tím chci říct, že přistupujte k tomu roztomilému plemeni, za které je vlastně půdl pořád vydávaný, je takový to etalon té roztomilosti a toho cirkusáctví, prosím vás, neponižujte ho a přistupujte k němu jako k pejskovi. A uvidíte, jak ten pejsek bude šťastný, jak bude spokojený, protože dělá z něho něco jiného, než je strašně špatně. A ještě jedna věc. Často se mluví a píše o chytrosti pudlů. Problém je v tom, že ano, pudl je inteligentní, ale lidé tu chytrost v něm se snaží vidět a hledat takovýma zase těma lidskýma očima a pomalu po něm chtějí, aby vynášel koš a žehlil a vařil. Jako to fakt ne. Jo, prostě ta psí chytrost, ta psí inteligence, abych byl jakoby víc specifický, tak skutečně ta se neprojevuje v těch lidských měřítkách a podle těch lidských šablonek. Ta se projevuje třeba v tom, že ten pejsek opravdu je velmi komunikativní. Prostě pokud má vedle sebe správného člověka, dokáže s ním úžasně fungovat. Když se posuneme o třídu výš, máte tam už pod ty královské pudly, na těch už vidíte prostě hodně takovou tu povahovou vznešenost, takovou tu hrdost, určitou dominanci. A ono je to i v těch menších varietách. Jenom to člověk nesmí zabít a nesmí prostě mít někde na konci vodítka uštěkaného, nešťastného, vystresovaného pudlíka. Ale přitom bych říkal do světa, jak je to chytrý pejsek, až umí podávat packu a dělat mrtvolku a podobně. Jo? Tímhle s tím skutečně každého pudlíka jenom ponížíte. Předesílám, že to není případ tady té paní, ale děje se to strašně často to vídám, slýchám, čtu o tom, takže prosím vás, pudl je krásný, pudl je inteligentní, ale pořád je to pejsek se všemi těmi vrozenými vzorci chování a s psím vyhodnocováním světa. Týká se to i jiných malých plemen, ať jsou to byšonci a podobně. Jo, nenechte se svést k tomu, že vám to připadá jako opravdu takový živý plyšáček. Podle toho se k ním mnozí chováte a pak máte problémy, které máte a máte vedle sebe nešťastného pejska. Tak, zase se rozloučíme s tím krásným zurčícím potůčkem, s tím krásným místem v liberecké přírodě. Já velice moc děkuju paní, že přijela. Velice moc jí děkuju za to, že její osud pejska a jejich vlastně společný život nebyl jedno, nebyl lhostejný a jenom se nedívala, že se něco děje. A řekla si, hele, to není v pořádku, udělejme s tím něco, vyhledejme pomoc. A znovu říkám, z mého pohledu jste velmi vnímavá, velmi empatická. Máte úžasného pejska. Jak říkám, to bude nejlepší pudlík ve městě. A přeju vám jenom všechno dobrý a se vám ve všem daří. Já děkuji taky moc ze srdce. Je mi moc potěšením, že tady s vámi můžu trávit čas a opravdu doporučuji všem, kdo váhá s jakýmkoliv problémem, oslovte pana Dostála, je vynikající. Děkuji za všechno. Děkuji, velmi si to vážím, věřte mi. V vzájemném poměru, děkuji. Děkuji vám velmi. Tak, kožíšku. A tobě jako všem pejskům popřeju hlavně to, ať jsi zdravej, ať jsi svůj. A jak říkám, zlobit můžeš, ale hlavně, ať jsi zdravý a v pořádku. Měj se krásně. Naschledanou.